Martine, potkáváme se po delší době. Jak ty se vlastně dneska máš? Tak jako je pátek, když se podívám na hodinky, které jsem si koupil ve slevě, takže je 11.10, to znamená, že ve 23.10 už budu prostě nadšený mostě s kamaráda popíjet v jedné restauraci a mám dneska den volná, takže budu prostě dneska je pátek, jako vždycky pátek prostě pařím. Jako každý pátek, když nejsem v práci, takže dneska mám prostě páteční den. Kdyby bylo pondělí, tak jsem jako rozumnější a říkám, jako, že mám to hodně před sebou, takže se těším, že vlastně mám volný víkend a po práci prostě si trochu zapařím. A jak paříš? Pamatujeme si všichni doby, kdy ty jsi začal pařit, tak jsi vlastně jako nekončil. Byla to nekončící party a mnohdy to byla vlastně jako nejen alkoholová, ale i drogová. Tak tam jde o to, že vlastně ono to pařit je trošku jako spíš sachle. Už nebudu pařit jako dřív, jakože jako Kurt Cobain nebo jak se jmenoval ten, co prodal ty kytary, Eric Clapton a jiní prostě, teď už to mám tak, jakože prostě díky tomu, co jsem zažil před 2 rokama, tak už mám nějaký limit a vím prostě, že můžu si dát 2x vodka Red Bull, 2 malá piva, 3 paňáky a domů. A smíš vůbec? Vydržíš to? Tohle to vydržím. Jako, to jsem dělal celý život, to jsem dělal ještě v Dčku, jako v Litvínově, od 19. Je mi 46, to je prostě součást mýho života, jako alkohol, ale prostě nemůže to přerůst, jako to, nebo už nechci, aby to přerůstalo ty jako, krajiny, které jsem objevoval příliš pozdě na to, že mi je 46, to se objevuje, nebo se to vůbec neobjevuje, jako myslím to pro zkoumání těch limitů. Já mám prostě za sebou to, že už vím, že se prostě nikdy nebudu nikde válet nebo běhat na haj. A že už vím, že prostě alkohol, nikotin a taneční muzika, jako moje droga teď. Tehdy, jak jsi sám zmínil, to, jak jsi běhal nahý, tak to byla drogová psychóza. To byla takzvaná toxická psychóza, která se prostě stává vždycky z reálné věci. Já jsem si neuvědomil, že prostě člověk má nějaké limity a každý je má jako někde jinde. Ale toxická psychóza, co mi říkal psychiatr v Bohnicích, když mi potom jako tam odvezli, vzniká z reálných věcí. Já měl štěstí v tom, že mám silný organismus, že jsem sportovec a že jsem jako neumřel a že jsem prostě měl takovou tu smůlu, že jsem si prostě lehnul v té drogové opojení a já se to jako stydím jako ve finále, jo. Na slámu, ale měl jsem pocit, že si lehneš do mraveniště a doktor mi říkal, představ, to je vždycky z reální věci, teď si představ, že si ve tmě lehneš do toho mraveniště, do takovým s těma velkýma mravencema, tak prostě i kdyby si nebyl jakoby vyndaný, tak je to prostě jako nebezpečný, ale já jsem to tam ty mravence bohužel neměl. Kdybych tam měl ty mravence, tak jsem frajer, ale já tam jako je měl ty halucinaci. A tohle to mi prostě dalo to, že už je to jako zbytečný, je to moc a to byl ten i důvod, že jsem to zveřejnil, ten příběh, protože vlastně spousta lidí zažívá něco podobného, delirium tremens, nebo úplně vymazání, nebo čuchajtoulen, tohleto. A já jsem měl tu smůlu i to štěstí, že jsem se toho dotknul a opravdu budu dělat všechno pro to, abych prostě mluvil upřímně, protože to je debilita, jakoby, ve finále se předávkovávat nebo tohle. Člověk by měl vždycky mít nějakou úroveň a tady to bylo jakoby běhat po sídlišti nahatej, jako už normálně by to člověk nezveřejnil. A to, že jsem to na sebe řekl, tak tady disco příběh normálně, ne Hrušinský, jestli to znáte, ale je to ostuda. Byl jsi v Bohnicích, jak dlouho jsi tam byl? 10 dní. 10 dní, protože jsem měl podmínku. Jak bys šel do vězení? Já bych šel do vězení a já jsem prostě v té krči mi nechtěli napsat prostě tu toxickou psychózu do papíru, když ho tam přivezli. Takže já jsem v té podmínce prostě bojoval o to, abych prostě neměl, jako, že jo, tam je spoustu paragrafů, je tam, jak říkal advokát, zdravím Pavla do Ústí. A on mi prostě řekl, zůstaň těch Bohnicích 10 dní, už jenom, že tam seš, je super, protože to prostě ten soud nemůže ti dát, jakože paragraf, prostě jsem zbavený prostě té zodpovědnosti, ale oni nechtěli mě odvést do těch Bohnic, takže já jsem se zabarikadoval na záchodě prostě a čekal jsem na zásahovku, dělal jsem všechno pro to, aby mě tam odvezli. A dělal jsi ze sebe blázna? 6 hodin jsem ze sebe dělal blázna. Jako, dámy a pánové, představte si, že od 8 od rána, 9, 10, to nějak ve škole, 11, 12, 13, až ve 2 teprve přijeli policajti. 6 hodin jsem fakt dělal ze sebe blázna. A v nemocnici a nikdo nic neřešil, což mi přijde úplně divný, protože vlastně tam i říkali ty policajti, co pro mě přijeli, že vlastně to, zavolali si to doktora, nebo i tu sestru, že to trošku přehnali, protože vlastně měsíc předtím někdo vystřílel v Ostravě celou čekárnu. A
7 nebo 6 lidí mrtvých. Jako. A já jsem vlastně 2 měsíce potom udělal tady tu debilitu a rozhodl jsem se, že budu takhle jakoby ostrej s tím, že prostě oni říkali, ale vy jste ho dávno měli odvíc na psychiatrii. Takže vlastně já byl v právu, ale nemohl jsem to nikomu dokázat. Že mi jakoby byl jsem ve stavu, kdy prostě mi jenom nevěřil. Jo, jak to myslím, ale tak jako, tak nevíš, to vlastně nevíš, jak to myslím. Ale netuším. Takhle, mám to za sebou, až to uvidí moje dcera, tak prosím tě, Vanesko, je to blbost, neber drogy, miluju tě. Zmínil jsi dceru, jaký máte vztah? Teďko jsme to v neutrálním vztahu, jako něco jako Švýcarsko za druhé světové války. Nechal jsem to dojít do té doby, že jsem nikdy nechtěl, aby mě viděla nějakých v takovýchhle stavech, takže jsem teď vlastně se vrátil do Prahy, bydlím v této ulici, kde děláme rozhovor, pracuji a pomalinku se chci prostě, jak bych to řekl, nechci, aby se za mě styděla, takže v těch delíriech nebo v těch stavech jsem mě vůbec nevyhledával. A což mě jakoby mrzí, protože vlastně drogy mám vždycky, i alkohol, nebo jakákoliv jako závislost, ale hlavně drogy mám vždycky vemou ten čas s lidma, kteří si to zaslouží. Takže vy trávíte čas s cigánama, s gamblerama, dealerama, idiotama, ale netrávíte čas s lidma, kteří jako vás tady rádi. Takže tím rozhovorem se nechci omlouvat, já to dám do pořádku, protože Vanessa je moje, jako dcera. Ale bohužel tím rozhovorem se trošku jako strapňuju, protože vlastně nevykonával jsem otce třeba 2 roky. Rok a půl jsem ji neviděl. A píšete si nebo vůbec, nějaký kontakt? Vůbec žádný kontakt, ale já se za druhou stranu... Aspoň kde žije? Tak počkej, bracho, klid asi, jo. Tam jde o to, že prostě já si nemůžu dovolit. Můj táta emigroval, když mi bylo 6, do západního Německa. A přijel jsem, já jsem za ním prvním vlakem, nebo druhým vlakem, svobodným vlakem do Nürnbergu po 14 a 6, teda metrou hromady, 4, po 8 letech. Takže pořád jsem lepší tati než ty, jako nevěděl jsem o 8 let, to se prostě stává. Takže teď trochu veselé, nemáš nějaké veselé otázky? Co děláš teďka? Vlastně říkal jsi, že kvůli dceři se chceš postavit na nohy, zapomenout tu... Kvůli mámě, dceři, bráchovi, prostě normálně fungovat, prostě mi je líto prostě každýho prostě smutného a smrdlavého bezdomovce a to je fakt jako rychlá jako jízda. Prostě normálně... Jsi někdy bezdomová? Tak jako 2 hodiny nebo 6 hodin, vždycky kam mám jít. Mě mají lidi rádi, že jsem upovídaný prej. Rádi jsem jezdit do Chorvatska, mít to rádi a vždycky. Ne, ale jinak to, neumím si představit, že bych neměl kam jít. Jsem takovej, já jsem 46-letý frajer, který se vždycky o sebe postará, i kdyby byla válka, nebo moje problémy jsou úplně nula proti lidem, kteří prostě fakt zažívají utrpení. Ale jde o to, že prostě já si myslím, že chlap by měl mít 3 věci. A to je vyčištěný zuby, místo chlapa ženskou vedle sebe, nebo aspoň časopis, nebo nějaký porno. A hlavně mít jako motiv jít dál, prostě. Nikdy nebudu prostě žebrat, nikdy nebudu na ulici, nikdy. A čím se dneska živíš? Na Facebooku jsem viděl, že jsi zase v kuchyni, myslím, že děláš pizzerii. Díky za pizzerku, teda. Já dělám kuchaře, teda ne, nedělám, dělám moje číšníka, nosím talíře. Prostě lidem, co mají hlad. Nic velkého, nic malého. Je to prostě práce jako popelář, číšník nebo ministr zdravotnictví, úplně stejná. Tak ty jsi vždycky uměl živit vlastně rukama, ty když skončil Lunetici, tak se odstěhoval do Anglie a tam se živil jako číšník, kuchař. Když jsme se viděli poprvé, tak si zrovna kopal nějakou jámu někde, to už je spoustu let zpátky. To byl statek, no, ten jsme prodali úspěšně. Tam jde o to, že prostě člověk to má podle mě 9 životů jako já, takže teď jsem 5 vyčerpal, ještě mám 4. A je to už definitivně, že jsi sekl s těma drogama, nebo... Je tohleto, jakoby. Moje slovo není jako žádná berná mince, tam jde spíš o to, že člověk prostě jenom tím činem, nebo tím člověk žije, tak to je prostě obratelný. Dneska vám někdo něco nalže, já prostě nebudu jako říkat, že jsem skončil s drogama, já nebudu ani říkat, že jsem začal s drogama, já prostě to nemůžu říct, protože vlastně po čtvrtý říkat lidem, já už nebudu brát a za rok mě prostě nikdo uvidí. V každém případě. Chtěl bych říct, že slibovat je horší jak krást. A můžeš aspoň říct třeba, jak dlouho jsi čistý a co ti k tomu pomohlo, jestli to byly ty bohnice, jak jsi byl 2 roky zpátky? Jsem čistý asi 3 měsíce. 3 měsíce. To není dlouhá doba. Není. Jako na to, že podíváme se na hodinky a na datum, dneska je 25.11. 25.11. Je 11 hodin 20 minut, zkusíme si to říct v 11 hodin 20 minut 25. 6.
Jako, že se potkáme za půl roku. 23. Myslíš, že to vydržíš? Dáme sásku, ne? Tak se jasný, ne? Dáme. Brácho, jako my jsme z Mostu. Právě, my se známe strašně moc dlouho, oba dva jsme z Mostu. Ty jsi vzal tuhle šálu. Já jsem si vzal tuhle šálu, protože jsem si nesil koupit prostě tu litvínovskou, ale má to ty samý barvy, jo? Takže Borussia Dortmund. Já jsem Litvínovák, jsem na to hrdej, mám rád hokej, prostě vyrůstali jsme na tom a vlastně Karen a jeho bráchu znám, protože jsme z jediného města a když byl ten seriál Vždycky most, tak najednou všichni to znali, ale prostě každý člověk by neměl zapomenout, odkud pochází a odkud jako je, protože dneska spousta lidí prostě si hraje na něco a třeba jsou ze Strakonic, ale jdou si jako, že jsou Pražáci, nebo to úplně jedno, prostě já jsem na to hrdej, jsem z Mostu. Nejsem z Podmostu, ani z Černého mostu, jsem z Mostu. Ty jsi zmínil maminku, jak ona vlastně zvládá, nebo jak ona vlastně vnímá ty tvoje pády a zase jako vlastně ten tvůj život, životní styl? To já vůbec nechápu, jak to zvládá, jakoby, asi prostě, je to moje máma, jako, to je člověk jako opravdu jediný brácha máma, no. Ale jako tak, to je takový jako téma jako fakt těžký, protože vlastně máma je v pohodě, máma pořád chodí do práce, dělá loutkový divadlo, je prostě v klidu, je vitální, prostě bude tady dlouho, já nevím, kolik mám, je asi 109, mám je. Ne, prostě to je těžký téma, jako zrovna, jako, máma mi pomohla nejvíc, jako. Kdybych neměl mámu, tak bych pravděpodobně asi byl v base. A když by byl kriminální, tak už by se s tím rozhovory nedělali, protože kriminální, že patří do bohnic a ne do televize. Je ona ten důvod, proč se vlastně vždycky zvedneš, když jako spadneš? To není ten důvod, to prostě máma se nedá naplánovat, jako nikdo nemá mámu vůbec, jako, a je dobrý, myslím Bill Gates, ne? Ale to nevím, kecám blbosti, máma je prostě můj středobol, to pomáhá mi prostě, pokaždý si na ní můžu spolehnout. Tak, no. A k lepším tématům, už si 3 měsíce čistý, jenom trošku piješ v pátek? Normálně kalim, normálně, jako alkohol je prostě dovolená nelátka. Podívám se na to, dneska je... Tady to je, mám místo telefonu, já si vždycky také píšu to, telefonní čísla, a já jsem tady Karenovi napsal dvakrát, napisit telefonní číslo jako na Facebook. Ty nemáš telefon totiž. Mám vůbec telefon. Proč ho nemáš? Protože prostě telefon mě teď omezuje v tom, že prostě jsou tam jako věci, jakože, jak se říká, videohry, ale já jsem tady neměl tušku. Já ji musím najít, protože vlastně aby to bylo kontinuální. Já ti svoje číslo potom dám, abych ho neříkal v rozhovoru, ať ho nemají všichni. Co řek, jako mojeho napíšeš, ne? Takže prosím tě, já mám vždycky tady kamarády, mám tady BDS Academy, Miro Olšovský, Garden Service, jakoby, Garden Service dělám zahrádky, Petr Bahenský, můj kamarád, který mě nikdy nezranil, Hans, kterýho jsem prostě dělám zahrádky, tady mám prostě lidi, kteří jakoby fungují. Tady mám někde i lunetiky dokonce, tady mám jakoby, pozor, tady mám Vašek, Aleš, David, Standa a Zdeněk, jako, to jsou všechno lunetici. A tebe si dám k ním, protože si... Jaký máš vztah vlastně s klukama teďka z lunetiku? Oni furt vystupujou bez tebe. Jo, to nepíše. Já mám dobrý vztah s klukama, no. To se nedá jakoby říct jako dobrý vztah. Prostě kluci fungujou. Karen, já to napíšu, jo. Tak, teď mi to napíš ten telefon, prosím tě. Ještě napíšu extra. Takže... Já ti ho tam dám, až budeš mít telefon. Ty jsi se mě zeptal, jaký mám vztah ke klukům, to zní divně, ne, trošku, jako, já mám, jakoby, kladný vztah ke většinou dívkám, ale jako ke klukům, jakoby, jsi z úletiku, teda, jako, ne, tak, jako, to je úlet, jako, tak, jako, je nám 46, 50, jako, takže, máme vztahy, prostě, podle mě, ještě jsme neřekli poslední slovo, a naděje umírá poslední, chtěl bych se vrátit do kapely, chtěl bych ještě napsat desku. Chtěl bych vyprodat Auto Arenu, chtěl bych se s kamarádama usmířit, no, ale ne skrze televizi, ale skrze věci, které jsou opravdivé, jakože my jsme byli kamarádi jako tenkrát jako mladí kluci, proto nám to prostě fungovalo, že jsme prostě věřili všichni v jeden sen a chodili jsme tancovat, cvičit a pak prostě jako kdyby si dostal nějakou drahou hračku, tak jsem ji několikrát rozbil. Ale každý, nemůže nikdo soudit mě, nemůže nikoho soudit, také to bylo, také to bude. A když se sejdeme jakože na 92%, což je hokejista, který chytá dobře, jako, se sejdeme, bychom byli sami proti sobě, kdybychom prostě zahodili přátelství.
Kdy jste se viděli naposledy, takhle, s klukama? Dohromady. Dohromady. To je za rok? 2022, konec. Krása, počkej, takže začneme tím, že... To už pár let bude. Ne, to bylo na vesnici, nejvrší, na jednom vystoupení v jižních Čechách. Pak se nepřijel do Rumburku. Ty, my jsme se už neviděli 3 roky, ty, 3,5 roku. Ty jsi s nima i vystupoval, ale pak vlastně jako tě vyhodili. A tam nebo to, že já jsem nepřijel do Varnsdorfu, jo, do Varnsdorfu, nebo do Rumburku, kde nám je čekalo 3,5 tisíce lidí a Vašek mi prostě řekl, teď si to prostě posral, už jsem nejezdí a moje ego je takový, jakože jsem tam pak jako nepřijel, já jsem prostě nepřijel na vystoupení, to je prostě špatný, ale jako, co prostě, takhle, úplně jasně, kometa. Kometa jednou za 4 roky vždycky přilítne, osvítí všechno, takže já nejsem lunetik, já jsem normálně kometa. Takže jsem stabilní hvězda, nesvítím jako slunce. Každý den 12 hodin se točím s měsícem, jako Vašek a Aleš, měsíc a slunce, David je, jo, to máš větrník, slunečník a měsíčník. A to máš jako každý měsíčník je určitě Aleš, slunečník je Václav, protože ten to jakoby odspívává, větrník je David, protože ten prostě chodí v manžestrákách a já jsem kometa, takže takhle to je. Takže možná fanoušci jednou se dočkají, že vás zase uvidí spolu. Možná jo. Bylo by to fajn. No. Teďka opravdu k těm lepším tématům. Ty jsi říkal, že máš vztah k dívkám. Jak jsi na tom vlastně teďka se vztahem? Na... Jmenuje se, jak se jmenuje? Ledáši. Ne, mám přítelkyni, nebudu zveřejňovat jméno a nebudu ani zveřejňovat, jako kde, co dělá a jak se má. Jak dlouho jste třeba spolu? Já se podívám do notebooku. 37 dní. Je ona třeba ten důvod, proč jsi přestal s drogama a teďka jsi čistý? Ne, to, lidi se poznávají prostě. To je úplně normální. Jako. Prostě to... Já měl... To je jedno, prostě to je taky téma takový. Jako. Tak vztahy jsou šťastný, že jako viděl jsem u tebe na Facebooku a viděl jsem u tebe na Facebooku, že jsi s ním zrovna šťastný. Jo, tak proto se na ní ptám, jsem si myslel, že to bude to vlastně takový to hezký téma. Jsem vždycky šťastný, ne? Tam jde o to, že prostě člověk by měl mít, nebo takhle, samota je pro vlky a pro klíšťata, ne pro lidi. A ty jsi víc sám nebo s někým? Já jsem vždycky rád s lidma, jsem komunikativní. Třeba nás, ať to není vidět, my jsme tady 4, jo, tady vlastně za kamerou. Potom je tady taky za kamerou, ale jsme vidět jenom 2 a takhle to je i ve vztahu prostě. Jakože prostě je spoustu lidí kolem, který patří do toho příběhu, ale jenom 2 jsou vidět. A já jsem tam na tvojí přítelkyni. Je dobrá, jakoby má takové prsa, prostě normálně mladá holka 23 let, je dobrá. A ty jsi nikdy nevoženil, no to je vlastně třeba kluci z Lunetiku, vlastně všichni mají svoje rodiny, děti a takhle, ty jsi vlastně jiný zůstal, vlastně svobodný, myslím, že jsi nikdy nevoženil, tak jestli... Já se nevožením, jako, mi to přijde přežitek. Já mám prostě takový názor, že to je prostě, dneska si podívejte ten biznis kolem svadeb, jako všichni si vemu Hůka, příklad třeba Hůka na svatém kopečku si vzal prostě taneční si za 3 měsíce z ní rozvedl, svatba stála 2, jo, třeba v Indii, to je velký téma, zrovna tady to téma, v Indii to domoví rodiče a tam si nejmenší rozvodovost, prostě mi to přijde prostě, že to je jenom, jako, že to je prostě, že holky chtějí být obyčejně jako princezny, ale že vztah je prostě úplně o ničem jiným. Vztah je prostě o čem je podle mě? O důvěře, o tom, že se nikdy nemusíš nikde chlubit, nemusí u toho být žádná jakoby tvoje celá rodina. Prostě nějaký to místo, nějaká ta jeskyně, kde se můžeš vždycky schovat a vždycky to tam jakoby je prostě teplo a jídlo. Když to takhle jakoby vemu. Takže já, svatba je pro mě přežitek jako třeba ten, jak se to jmenuje. Nokia. A máš vlastně jako místo, kde máš to teplo domova? Jo, má. Je to u mamky v Mostě, nebo je to tady v Praze? Je to jako u mámy, no. Nebo takhle to je prostě tak, no, u mámy, no. Mamánek. A vracíš se tam často? Ne, tak jako normálně v klidu mám. Teď, jakože, když byl covid, tak se tam normálně bydlel. Prostě to je můj domov, jako. Můj domov je prostě papírek, mám hamr. Ale prostě, já prostě bydlím s mámou pořád, prostě nemůžu zbavit, ne, prostě máma je prostě středobod, ale prostě teď jsem v Praze, prostě jsem byl třeba, já nevím, byl jsem třeba
V Hradci Králové, měl jsem přítelkyně v Hradci Králové. Bydlel jsem v Hradci Králové, bydlel jsem v Dublinu, bydlel jsem v Manchesteru, bydlel jsem v Praze, bydlel jsem v Berouně. Jo, pořád někde jako člověk bydlí. Ale nikde ses neusadil. Ale doma mám jako most. Neusadil jsem se, no. Zatím ani nechci se usazovat. Ten váš vztah s mamkou, je to třeba i kvůli té rodinné tragédii, která vás před lety potkala, že takhle držíte pohromadě? Asi jo. A jde se s něčím takovým smířit, to, co potkalo vás? Jde jako. Všechno jde, když člověk chce. A řešil jsi někdy vlastně, jak se to stalo, co se stalo, jestli jsi jako potom pátral? Abychom řekli, tak jo, myslím, že ti... Jsou pořád stále jako tři varianty, ta nejpravděpodobnější je prostě nešťastná náhoda, ale jsou tam... Já jako nechci o tom mluvit veřejně, jako to prostě je to 2023, což je prostě už nějaká doba. 2023. Moje sestra umřela 2003. Moje ségra umřela 2003. Teď je rok 22, bude to prostě 22. Bude to 20 let. To je prostě dlouho. A je to pryč jako, a je to prostě ve vzpomínkách jako se prostě nevymaže jako. Se tragédie jako, no, ale to se stává lidem. Podívejte se, třeba teďkon já jsem někde, když to trochu přeženu, já jsem někde teďkon četl, že v České republice je nějakých 1300 sebevražd ročně, nějakých 68 vražd, nějakých 2500 autonehod. Prostě to se prostě stává, jako už je to pryč a už se k tomu nechci vracet a nikdo to už nikdo nevrátí. A prostě když se to stane, tak se to člověk buď vyrovná nebo nevyrovná. A to je všechno. Znáš tu statistiku docela přesně. Já se trochu sleduju jako televizi, čtu a jsem, nevím, jestli jsem řekl ty čísla tak jako úplně přesně a něco tak jako by obecně. Jo, je to dost jako. Je to třeba, že i sám si přemýšlel někdy o sebevraždě? Jo, já ti něco ukážu, jo. Každá sebevražda, dáme to trochu do vtipu, jo. Když mám třeba nároky na sebevraždu, jo, tak já vždycky si řeknu, takže sebevražda. Já si myslím, že sebevražda je udělat 90 kliků, ne, třeba. Tak Martin Kocián právě dělá kliky během rozhovoru. Tak kolik máš teďka? 30, 31, 32, 33, 90 si říkal, jo? A kolik takhle děláš kliku denně? Mám 50, ale teď jsem to přehnal, že jsem z 90. Teď mám 40, už padám. Tak stačí 50. Ne, jsem na svém věku. 3, 4, 50. A ještě po pěti, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 55. 56. Takže 58. Takže takhle já mluvím, jo. Ale to je ta sebevražda. Si myslet, že to je to lepší než sebevražda, určitě bojovat s tím. 58 a 2 je 60, takže ještě 32 kliků. A to udělám teď, ne? Jak chceš? Nechci. A jaký máš teďka vlastně cíle? Jako, co bys chtěl splnit? Je něco? Chtěl bych prostě... udělat velký koncert. 25 letům skupinu Lunatic. To je můj cíl. A to bude kdy? To bude... Když to vezmeme tak, že skupinu jsme zrovna 1996, dva roky jsme byli v angličtině, 98 plus 2, 2000... No, to bude teď příští rok, 2023. A je tam šance? Vždycky je šance. Rozum prostě... Rozum a cit, no. Jako já si myslím, že je tam šance, to jakože... Kdyby tam nebyla šance, tak sem ani nechodím, protože to je prostě vzkaz pro všechny kluky tuhle typu, že černá duše, černá bunda, černá ovce, černý ten redaktor. Černá ovce zpátky. Černá ovce zpátky, ne, to nevím, jako já jsem klukama nemluvil, ale myslím si, že to, že budeme normální, prostě úplně v... Prostě vás, kluci, vemte mě, já nemám co pít, já nemám co jíst, nemáš 5 korun. Ne, prostě to má nějakou úroveň, necháme to taky na nich. Může se stát, že ne, ale já tomu věřím.
A udělali jste se třeba něco úplně jako takového, že byste jako... Mě už nebaví to, že pořád se vracím a jako odcházím, jako tam my jsme si nic neudělali, já jsem třeba Vaškovi ani neukradl nikdy žádný peníze třeba ze šaty, nebo že bych třeba Aleš třeba udal, nebo jsou zlý věci, jakože prostě my jsme si nikdy neudělali nic zlýho, spíš vždycky ty média a ty tlaky a ty situace z nás dělaly prostě ty hranice, ale my jsme prostě vždycky jako byli k sobě úctiví a kamarádský. Jako. A uneseš tu slávu? Mně přijde, že vlastně jako vždycky, když jsi byl úplně vlastně jako top slavný a vy jste byli nejslavnější kapela vlastně historii České republiky, Klučičí, tak že jsi do toho zase spadnul potom. Tak jako do čeho bych jako nespadl, ale spíš prosím, že tam ne, tak jako že to, co bude, určitě jako neudělám takhle. Co bude, to bude. Terasky jsou majorom. Nevím, co ti na to mám říct, prostě nemůžu. Já mám určitě ještě příště prostě vážit slova a říkat 60, ne 90 kliků. Míň prostě mluvit a víc dělat, no. Jinak všem lidem prostě, takhle, všem lidem přeju hezký Vánoce. Nezadlužte se, nekraďte a hlavně, když bude zima, jakože nebude elektrika, tak budeme jako tučňáci, prostě se budeme zahřívat, jakoby, jo, aby to prostě může být jakkoliv. A mý problémy jsou úplně povrchní a ten, kdo je řeší, tak je blázen. Problémy jsou prostě děti, co nemají co jíst a jako myslím, že nemají ani co číst, nemají rodiče. Prostě koukám na to úplně jinak, to jsou prostě jenom samý jako pozerský věci nebo nějaká prostě frajeřina, ale nikdy v životě jsem prostě nebyl na dně. Ještě jsem nebyl na dně. Mluvíš ve Vánocích, víš, kde je budeš trávit? Doma. 24. si píšu Vánoce vlastně. Ne, budu je doma vtávit. Myslíš, že ten, kdo bude mít čas takhle dlouhý rozhovor jako sledovat? Já si myslím, že 100%. Já si myslím, že to bude muset nastříhat, jako vy. 100%. Stříhat nebudeme. Nebudete, to se nestříhá. Ne. A zkusíš se potkat třeba s dcerou? Zkusíš se potkat třeba s dcerou na Vánoce? Určitě. Ne, na Vánoce ne, to ne, jakoby to na Vánoce ne. Ještě nejsi na tom tak, abys vlastně udělal ten kontakt? Ne, ty Vánoce prostě nemůžu tam přijít jakože na Vánoce, to je povrchní. Já přijdu před Vánocem nebo po Vánocích. Prostě Vánoce jsou prostě taky trochu povrchní svátek. Taková povinnost, takže já jsem slíbil samozřejmě, že někde budu, určitě Vaneska někde bude, Andra někde bude, Aleš někde bude, všichni někde budou, někde tam, kde mají být. A já určitě do toho nebudu vítat, jakože teď to budu organizovat. Já prostě Vánoce mám stejně jako svatbu, to je povrchní svátek. Prostě je to katolický, křesťanský svátek o ukřižování jednoho prostě proroka. A lidi si kupují dárky, které prostě si můžu kupovat celý rok. Tam jde o to se sejít, uvařit si, popovídat si, než prostě si koupit lyže, nebo nějaký píčo, promiňte, nějaký jeho hovadiny. Já prostě Vánoce, jako Vánoce a svatby já neuznávám. Fuck off, dead.